myslím, že je to opravdu široký pojem a může to znamenat spoustu věcí, víte? Buď to můžou být čokoládové bonbony, nebo to může být taky nová kabelka. To je zajímavé, řekněte mi víc. No tak třeba Gucci, víte, to má moc pěkný hnědý kabelky. No, řekněte mi víc. A co ta čokoláda? No já myslím, že třeba takový ty pralinky belgický, to je láska na první pohled. Nebo lanížové hrudky, to mám taky moc rád. Aha, povězte mi víc. No lanížové hrudky, to je taková ta vybíraná čokoláda, víte, no. To je konec. Děkuji za rozhovor. Prosím.